dnešním videu se společně podíváme na mapu, kterou vytvořil samotný Epic ve spolupráci s hrou Alan Wake. Jmenuje se Alan Wake Flashback a myslím si, že to bude takovej malinký trailer na nadcházející hru. Začínáme uprostřed nicoty a máme tu lampu s baterkou. Moment, já jsem viděl, že tady by měla být insane grafika, tak si dám všechny textury na max v lobby. OK, teď to vypadá rozhodně jinak. Tak jdem si to projít, měla by to být asi jako hororová mapa, ano. But there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer, and 13 years ago I found myself in a horror story of my own making. Předpokládám, že to prostě bude návnada na tu hru, která bude vycházet. Co mám dělat? Departure, já nevím, co to je. Aim. Já mám aim it. V té hře jde v podstatě o to, že jste detektiv, jestli se nepletu, a hledáte svoji ztracenou ženu. Aha, OK. Já jsem tu hru nikdy nehrál, se přiznám. A tenhle styl her mě úplně nebere. Je zajímavý, že dělá jako promo ve Fortniteu. Je trošku škoda, že tady nehrajeme vyloženě za tenhle skin, který bychom museli normálně jinak koupit, že byste si ho mohli vyzkoušet právě v téhle mapě zadarmo. Jasně, tady vidíme minulost. Naštvaná frajerka, klasicky. Lednička jí moc nefunguje. Something new, but nothing works. I can't take it. Alan, you've been working on this for over 2 years. You need a break. I heard about this peaceful little town. It'll be the perfect place to clear your head. A tyhle vzpomínky vypadají docela creepy. A small, quiet town in Washington. Just what I needed. First, we stopped at the local diner to get our cabin key from the landlord. Kam to je příběhovka? Mám zasmířit, předpokládám. To je docela silná baterka. To vypadá docela jako dobře, ale. Jakože fakt dobře. Počkej, já se chci podívat víc detailně, já nemůžu skákat. Ty jsem strašně omezený, tady není ani slide. Kámo, já chci být zase ADHD Fortnite kid. Můžu jít sem? Ne, je tu bariéra. Remember. Vzpomeňme si. As soon as I stepped in the door, the waitress Rose recognized me. Said she was my biggest fan. Had all my books. Jasně, chce podpis určitě, fotku. I asked about the landlord. Rose said he must have gone to the restroom. To je docela hodně dobrý by bylo, kdyby ta hra vlastně začínala přesně takhle jak ve Fortniteu, že bychom si ve Fortniteu mohli zahrát třeba prvních 10 minut v opravdový té hry. That's when Barbara Jagger appeared, an older woman in a vintage funeral gown, like something out of a 1960s horror novel. She said the landlord hadn't been able to make it and handed me the cabin key. She insisted she'd come by later to check on us and to meet Alice. Je to docela hustý. Tohle je furt Fortnite. Tyhle stromy jsou skvělý. Alice and I drove through the majestic landscape to our cabin. The little wooden house stood alone on a tiny island near the shore of Cauldron Lake, in the bowl of an impressive caldera. Bridge, asi na to musím zasvítit, předpokládám. Takhle to asi funguje i v té reálné hře, předpokládám. Ale líbí se mi tady ta vegetace. Are you sure you read the directions right? It's nothing like in the brochure. It said near the lake, not on it.
Věř mi, já mám vždycky pravdu. I told myself I could rest here, sleep here, forget about my work. I thought we could be happy here. Já bych tady moc šťastný asi úplně nebyl, jako nevypadá to tady na relax moc. Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you. No, aspoň, že je nahoře a ne dole, ve sklepě. Že tady nebude žádný jumpscare. Jsme v minulosti zas. To se vždycky hezky změní, to je docela dobrý, že to je černobílý. Alice, what is this? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of Damn it, scenery would Alice, get you- you past. Everyone keeps. Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He So specializes now in you want to helping get me artists. committed? No, it's not like that. That's not. Alan? Alan? Don't. Just don't. I don't want to hear it. A něco se jí stalo? To je hustý, že to vyšetřujeme jako a vidíme minulost. Ty oči, to je úplně hnusný. Ní nevidí? Však má baterku. When I came to, I was behind the wheel of a crash car on a forest road. I felt like I had woken up from one nightmare only to find myself in another. I remember diving in after Alice. So how was I here? Zatím to nedává nějak extra smysl. Záhadná detektivka. Předpokládám, že nám to vyjasní ta hra. Máme tady epizodu 2 ze 3 a je to divné. Kámo, z toho se mi dělá divně. Tady určitě zase musíme namířit. Vzpomeňme si. Zpátky do minulosti. That was the name I'd planned to use for the next novel I'd never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. Departure by Alan Wake. Rok. Já mám spadnout, ty kráso. Dobrý. Kámo, to číst nebudu. Sorry. Ne. A fragment of some demented horror story. Bout, my jsme na řece. Čech, to je propast. Ne, to určitě bude za dlouhý text a počkejte, já vám ho vemu. Ale číst to fakt nebudu, sorry. You're stupid. I realized that the shadowy figure was the character from the page I just found. The Taken. A man taken over by a creature of supernatural darkness called the Dark Presence. Úplně jak zombie. Má takový divný pohyby. Ale tohle asi zombie neumí. Já vypadám jak zombie, nebo spíš ten Alan Wake. Já jenom procházím a koukám na to, co se tu stalo. Ale ten dřevorubec byl sakra divnej. Komu, jaký auto? Teď na nás vyleze Samara. Že já píšu jako příběh? OK, tohle je docela zajímavý. Já nevím vůbec, jak dopadla jednička, nebo jako nehrál jsem tu hru, takže nevím.
Jasně, budeme spát v lese a probudíme se v nějaký chatrči. Hartman, I fell. What? No, you. I found myself stuck in Cauldron Lake Lodge, Dr. Hartman's clinic. He tried to convince me I was a patient of his, that I had imagined everything. I knew he was lying. Soon enough, his true colors would be revealed. It's okay, Alan. Just let go. The pages I'd been carrying with me were gone. I needed them back. They were the key to finding out, to understanding this mystery. Kam mám jít? Kam mám jít? Já nemůžu skákat. Kam já nevím, co mám dělat. Go to Hartman office. No jo, ale jak? Jo, já mám možná mířit. To je debil. To mě nenapadlo. Hej, a dost! Mám vzít ten papír? Podle mě to z vás taky nikdo nečte, ale tak. Vemu ho. Otevři. Tak, jsme v minulosti. I broke into Hartman's office to learn the truth. No, je docela velký. Manuscript pages were on his desk, the ones I had found and more. I confronted him, furious. He admitted he had been lying and tried to cut a deal with me. He was still trying to manipulate me, to use my writing for his own ends and to make the dark presence stronger in doing so. No a jako... Hele, já vůbec nejsem na detektivky, zatím mě to žádným způsobem nenavnadilo, abych si koupil Alana Wakea. Skin si teda koupím, protože jsem sběratel, ale jestli je o tomhle celá ta hra, tak já nekoukám jako ani na žádný takovýhle detektivky. Seriály nebo tak. První osoba, pozor. Co tam je? In a dream, I found myself back at the cabin, just like the manuscript described. It felt like I was reliving a suppressed memory. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, what had happened to Alice. Já jsem vlastně něco trošku přeskočil. Manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back. Under the influence of the dark presence, I'd written a horror story, and now my own words were tearing my world apart. It was using my story to grow stronger, to spread its darkness. But somehow some part of me had been aware enough to write my own escape into the story, a way back to Cauldron Lake, to Alice. Kámo, piš ve Fortniteovém světě, kde je Fabio, píly a všechno bude dobrý. Žádný bubáci ani temnota. No, tohle je docela fajn. Ale není to můj styl úplně. Úplně potřebuji ADHD, rychlý gamesky, tohle je moc pomalý na mě. Mě už by asi žádná příběhovka normálně nebavila. Tohle mi trošku připomíná fasmofobii. Tak doufám, že se tu nebudu bát, jak u ní. I was ready. I fought Jagger with the light, shattered the darkness inside her. She was gone. But this was a horror story, and the ending had not yet been written. There would be a price to pay. No. Zajímavý vzpomínky.
Zajímavý spisovatel. Ale tahle minihra mě rozhodně nepřesvědčila o tom, abych si Alana Wakea koupil. Spíš naopak. Kámo, měla tam doslova zábradlí. There's light and there's darkness, cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. Alice was safe, but the balance had to be kept. I'd taken her place, a small price to pay. Now I was trapped here, in the dark place, outside reality. Hej, můžu skákat. A můžu se i skrčit. Nemůžu sprintovat. Fuj, tak to je pěkně hnusný sklep. Co tam vidíš? If I wanted to escape, I would have to start writing again. A new story. A sequel to Departure. My name is Alan Wake. I'm a writer. Return by Alan Wake. A jako popravdě čekal jsem víc od tady té mapy. Asi. Počkej, on je i film, Alan Wake. Once it's in the story, I have to use it to keep the story true. It got in. I have to make the story darker now. But that gives it power. That's bad. I don't want that. But I have no choice. It's an arms race. All right, now keep it together. Damn it. I'll be the first one to cross the finish line. Dostanu odměnu? Ty krásu, to jsem nečekal, takovejhle jako ending screen. Pěkný asi trailer, mě tyhle hry nic moc neříkají, myslím si, že ani vám ne, pokud vás baví Fortnite, ale kdo ví, třeba se mýlim. Každopádně budu moc rád, když dáte like, odběr se zvonečkem a pokud byste chtěli podpořit moji pravidelnou tvorbu, jak jistě víte, kód Alkan podtržítko, anebo klikněte na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a mějte se krásně, vidíme se zítra. Čau čau.